pětice umělců z Ústopického partnerského města Benátky nad Jizerou představila v den zahájení burčákových slavností výstavu s názvem Benátečtí výtvarníci s přáteleným Hustopečím. V prostorách Městského muzea a galerie tak až do konce října mohou návštěvníci výstavy zhlédnout díla představující krásy těla či přírody. Protože město Hustopeče před několika lety vlastně vystavovali obrazy u nás v muzeu Benátecka, tak nyní my na oplátku jsme přijeli sem. Vystavují zde pět výtvarníků, Roman Pavlík, Vítězslav Gertner, Jiří Suchánek, já, Miroslava Cásková a Jan Nezdara. Jsme skupina právě benáteckých výtvarníků a návštěvníci zde můžou vidět krajiny, portréty, figurální malbu a třeba architekturu. Na vystavených obrazech se výtvarníci snažili zachytit krásy svého města. Myslím si, že každý z výtvarníků zde přinesl něco z Benátek nad Jizerou, určitě kus přírody z Benátek, kus i architektury, jednak zámek, ale i třeba okolí, i Mladoboleslavska třeba. Cásková se v Hustopečích ocitla poprvé. Nabízela se tedy otázka, zde jako zástupci partnerského města zavítají i na probíhající burčákové slavnosti. Určitě po skončení vernisáže se chystáme společně s kolegy výtvarníky navštívit tady místní slavnost.